Ten akční plán by měl být každý rok vyhodnocován, to znamená, předpokládám, že se tedy každý rok budeme zabývat otázkou toho, jakým způsobem je naplňován. Já kromě toho, že jsem dnes měl možnost diskutovat s vedoucími pracovníky Národního centra kybernetické bezpečnosti tady v Brně, tak se ještě zúčastním na Masarykově univerzitě cvičení, které zorganizoval Národní bezpečnostní úřad ve spolupráci s Masarykovou univerzitou, a cvičení má za cíl trénovat obranu před kybernetickým útokem. Dnes jsme také tady diskutovali o dalších krocích, které bude potřeba udělat pro to, abychom tu oblast kybernetické bezpečnosti v České republice dále posílili a rozvinuli. Mluvili jsme také o intenzivní mezinárodní spolupráci, která zde probíhá, a dohodli jsme se také s panem ředitelem Navrátilem, že pro potřeby Bezpečnostní rady státu bude zpracován a bude předložen materiál Bílá místa kybernetické bezpečnosti, protože tak, jak jsem byl informován, tak právě to, že už tady dva roky působí Národní centrum kybernetické bezpečnosti a NBU se této oblasti intenzivně věnuje, tak na základě analýzy stávající legislativy a těch dokumentů, které byly přijaty, tak je evidentní, že jsou zde ještě oblasti, na které bude potřeba soustředit větší pozornost ze strany státu, ze strany vlády i z hlediska změny některých právních předpisů, a předpokládám, že v krátkém čase bychom se tady na úrovni Bezpečnostní rady státu tímto materiálem Bílá místa v oblasti kybernetické bezpečnosti mohli zabývat.